I remember your scent. I remember your taste. I have always remembered all those years. I wanted to forget. Kapitalistická vykořisťovatelka. Čest práci. Čest. Nalijme si čistého. Tam nejedete proto, abyste si užívali. Vy tam musíte reprezentovat naši vlast. To není žádná sranda. Žádná sranda. Our group. Zmrzlina. Jazz from Czechoslovakia. Tady v kapitalismu je to všechno trochu jiné než u nás. Já znám kapitalismus jak svý boty. Měl jsem školení a z něj za výborně. Tak jednoduché nechat se osamit. Znáš pravidla, nikdo nebude nikam chodit po samotě. Jdeš za nějakou ženou, kterou si kdysi před lety znával? I already thought I'll never find you. And go like this. I learned English from Paul Anka and Elvis Presley. Who are they? It is very dangerous for us. Členové kapely byli viděni ve městě, v ulicích, jak tančí twist. Co to je? Americký způsob vymývání mozku. Do you have glasses? Very fine product from our socialist republic.